Zdravím vás, super kravaťáka, dámy a pánové, vítám vás u dalšího návodného replaye ze hry World of Tanks. Mapa Pouštní řeka, ale o té to až tak nebude, i když také trochu, protože mapa Pouštní řeka je spousta jako dalších jiných map. Ideální pro stroj, který disponuje velkým dohledem. A tohleto video má být právě na téma, jak moc důležitý je dohled na vašich tancích. A v podstatě, až snad vyjma Artiny, je to důležité pro téměř jakýkoliv tank. I ty těžké tanky potřebují na těchto těch mapách vidět nepřítele. A samozřejmě TDčka, lighty a střední tanky, těch se to týká úplně ze všeho nejvíc. Lighti třeba až takový dohled mít nemusí, pokud mají skvělou kamufláž, pokud jsou to nějaký evánkové a podobně, tak v podstatě ta kamufláž jim nahrazuje to, že nemají takový velký dohled. Já tady mám stroj sedmičkový, střední americký ze stromu, to znamená každý z vás jej může vyzkoumat a tím strojem je T20. Velmi oblíbená, i když trošku stále záhadou proč, nicméně tenhle ten stroj disponuje dohledem 390 metrů, což na sedmičkové metko nezní vůbec špatně. A na takovýchhle mapách, jako je právě Pouštní řeka, můžete naprosto směle spotit pro vaše kolegy a tak něco si jako nastřílet, ale vlastně to nemusí být ani vaše největší doména. Já tady se snažím právě spotit na takové té hranici, kdybych se nemusel ještě spotnout stroje jako Renegade, tam byla ta Pantera, ještě tam to VKčko. A čekáme, jestli naši něco budou dělat a dokonce i k tomu trefuji. Zatím mám více asistence než toho, co jsem nastřílel. A pro tenhle ten stroj, stejně jako pro spoustu jiných, je velmi obtížné se prosadit v matchmakingu, kdy jste se sedmičkou proti osmičkám, neboli dokonce někdy proti devítkám. Já v této fázi jsem chtěl, že mám dva značky na děle, tak chtěl jsem v té době takzvaně domarkovat ten stroj, to znamená dát tam ještě ten třetí značek na děle a není nic lepšího, než když vám tam takhle skáčí spoty a vy nemusíte nic trefovat. A nebo k tomu ještě navíc trefujete, tak máte hned zaděláno na pěkný postup o pár procent těch vítězných znaků na děle. Nebo třeba už finálně domarkován tank bude, pokud se vám podaří dostatečně naspotit. Já jedu blíže, protože už je tady jasné, že nepřítel pochopil, že jakékoliv vykouknutí ho stojí hápka. Takže jel jsem blíže tady k tomu, k té mešitě, nebo co to je. Ještě je strojku jsem tam naspotil za 287 a mohu jet tady rozdál poškození. Nevšiml jsem si toho VKčka, že tady na mě kouká, dal mi tady pozdrav za 443. Asi byl naštván, že jsem ho tam také svítil. Dávám mu to na ten motor, předpokládám. Jinak k dohledu T20, nevybral jsem si náhodou pro tenhle replay, protože T20 je skvělým příkladem toho, co můžete s posádkou, vybavením udělat z takového stroje. Protože pokud na tenhle ten stroj na T20 dáte optiku, dáte tam ventilaci, a to myslím obyčejnou ventilaci, obyčejnou optiku, k tomu máte 100% posádku, pochopitelně, bratr ve zbrani, ostříží zrak, prostorovou představivost a ještě tady dáte Coca-Colu, jako mám já, tak se dostanete na nějakých, jestli se nepletu, 498 metrů za pohybu. 498 metrů za pohybu. Naprosto famózní, bavíme se tady o středním tanku, žádný light, žádné binokuláry, 498 metrů. Pak si skutečně spotnete a pro vaše kolegy kde co. Ještě jsem tady zapálil Super Hellcata, což mi vůbec nevadí. Mám alespoň kill, ale přesto mám asistence více než poškození. Ale co by mi to vadilo, nepotřebuji za každou cenu probíjet, zvláště když už došla prémiová munice. Mimochodem, prémiová munice tady dost zásadní u tohohle stroje, protože
ta 90 mm, kterou je vybaven tenhle ten tank, tak má základní průbojnost 160 mm. To je fakt. Oh, no, nic moc, řekněme. No ale na Goldu máte 243 pene, takže strašný nárůst. A byla by prostě zkrátka hloupost, pokud jedete minimálně na nějaký třetí značek, nebo jste v nějaké krizové situaci, abyste to nepoužili. Vzhledem k tomu, že zbývá tady už jenom VK3002D, tak těžko překonám svůj assist. No a v matchmakingu, kde jsme měli lighty, měli jsme dokonce dva lighty, tak já jsem se svými minimálně 2700 asistence určitě tomu týmu pomohl, abychom tady tu heavy lineu pěkně protlačili a užili si vítězství 15-3. Sice jsem říkal na začátku, že úplně nechápu, proč tenhle ten stroj je tak oblíbený, ale já musím říci, že já jsem si také oblíbil. Nevím, možná je to tím, že od toho stroje nikdo moc jako nečeká, takový jako možná částečně otloukánek, ale dokážete překvapit, to dílo, když má svůj den, tak také nepřátelé to pocítí, nějakou tu mobilitu to také má, sklopení děla to také má, prostě to hrajete s tím, že se nesmíte nechat trefit, od toho máte také ten dohled. Myslete na to, že jsou různé možnosti, jak dospět nejenom ke znakům na děle, nejenom k tankistovi hrdinovi, jako tady jsem dostal za tuhletu hru, ale že prostě ta asistence pomáhá jak vám, tak vašim spojencům. Vidíte, že jsem tady jenom za tuhletu bitvu poskočil o 1,65%. Nakonec jsem byl i druhý na poškození, 2458 damage, 1 kill a 1249 base expu právě proto, že já měl 2915 asistence, to znamená kombinované poškození nějakých cca 5350, dejme tomu. No a to se vám samozřejmě líbí. T20 je skutečně ideální příklad na to, co můžete udělat s dohledem a jak můžete pomoci týmu. A nezapomeňte, že přece jenom s tou sedmičkou, není to jako s devítkou, s desítkou, s tou sedmičkou jezdíte proti pětkám, šestkám, tam jako nikdo nemá dohled, spousta lidí tam ani nevozí kamufláž, no to je na týru 9-10, ale řekněme na těch pětkách, šestkách je to, řekněme, standard u poloviny případů, poloviny hráčů, netuší, že vůbec by tam nějakou kamufláž mít měli a tak dále. Takže ten dohled ještě více zúročíte a pak je to pro vás paráda. Když vy třeba v té bitvě ani moc to nezahrajete, nějaká, budete mít nějakou mapu, která vám úplně nesedne, dostanete na začátku nějakou řachu a prostě nebudete vědět, co s tím, tak můžete to i hrát přes ten spotting a pak třeba si nastřílíte jenom 1200, no ale pak máte třeba další 1500 asistence a rázem 2700 kombinovaného poškození a kde to najdete. Navíc je to kolikrát i bez velké snahy, což tady se dá říct, že vlastně i bylo. Tak jo, to je všechno, napište určitě do komentářů, co vy a T20, napište do komentářů, jestli vám právě dohled pomohl, nemyslím teď lehké tanky, ale u jiných tanků pomohl k nějakému tomu značku na děle, nebo i ke třem. Rád si to přečtu a rád si porovnám to, jak třeba T20 vidíte vy. To je všechno z tohle návodného replay, mějte se, děkuju a samozřejmě nezapomeňte na like, na odběr, všechno to znáte stále dokola. To je vše, díky a já se budu těšit u dalších podobných replayů, návodů a nebo také recenzí z Vodka.